pánové, já jsem hrozně moc rád. Dámy a pánové, já jsem hrozně moc rád, že tu děláte kotel. Ale jsou okamžiky, kdy potřebujeme mít atmosféru a okamžiky, kdy to nejlepší, co můžeme udělat, je zachovat důstojný klid. A jsem rád, aby se díváte. Aby pokud se díváte, tak vidíte, že tu přibyl na pódiu jeden člověk navíc. A to velký člověk. Dámy a pánové, je mi velkou ctí a osobně velkou ctí, že Ruda Tuček sem přivádí pana doktora Jana Pavlíka. Protože Jan Pavlík u té soutěže je už ani nevíme, jak dlouho vlastně od začátku. A my radši ty roky ani nepočítáme, ale je tu jeden rok, který my počítat musíme. Protože letos se Jenda, a je to v neuvěření, dožívá 85 roku. A při té příležitosti, tak jak ty spolotoval na nás a jak jste tady s tou partou založili tu parádu a díky vám tady můžeme stát, tak ti bude uděleno poděkování ředitele Národního ústavu lidové kultury za tou dlouholetou a obětovou práci v odborné porotě a porotě seniorů. A předá ti kdo než krásná ženská Jarka Teturová, která je aktuálně garantkou za celý verbu. To je máma verbíři, která se nás celý rok stará. Jenda řekl, že nechce mluvit, ale pokud máte někde v záběru jeho oči a jeho výraz, tak to mluví za vše. Jendo, si fraje, děkujeme. Dámy a pánové, pan Jan Pavlík. A dřív než vyhlásíme, tak já chci poděkovat všem příznivcům soutěže, všem muzikám, všem porotcům, divákům, sponzorům Lola Control, Brno, Vinařství, Sporostí, Velké Pavlovice. A pokud se ptáte na to, odkud je tady ten nápad, tak my moc děkujeme za to, že odvahy vám nejenom si tisknout trička, ale nosit lidový oděv možná i v jiné formě vám dodala Petra Grafe ze Strážnice. Štěpán Hubačka, předseda poroty a vyhlášení pěti nejlepších verbířů. Přeji pěkný podvečer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych, než přistoupíme k vyhlášení těch nejlepších, jsem mohl poděkovat. V první řadě bych chtěl poděkovat všem tanečníkům za jejich nádherné zpěvy a emotivní výkony, které jsme tady dneska mohli vidět. Velký dík patří také vám, divákům, protože po těch třech letech, kdy jsme se tady nemohli sejít takto, jste dokázali sem najít cestu a zaplnit tento největší strážnický stadion opravdu naplno téměř do posledního místa. Děkuji.
třetí dík patří mým kolegům porodcům. Poprvé tady stojím jako předseda. Jsem moc rád, že když jsme to dneska stejně jako jiné roky neměli vůbec jednoduché, tak dokázali jsme se zhodnout, rozhodnout a vybrat ty, které vidím jako nejlepší. Takže děkuju. Když poznal velkého kolegáka, máme tady ještě jeden speciální dík, protože už to tady bylo dopoledne, předali se tady celý dvěma porodcům, kteří z hlavní poroty přešli do seniorské, předseda byl Kuček a Jožka Bazala. Jsou to dvě stálice poroty, které nám tady, z toho dobře počítám, bez jednoho roku čtvrt století vedli porotu, pod jejich vedením jsme tady mohli v klidu a v pohodě pracovat. Já si myslím, že to zaslouží velký potlesk. Děkuji. Já bych chtěl osobně poděkovat Rudovi Tučkovi za opravdu objektivní a nezávislé vedení poroty, kde nás zasvětil do toho, jak se to dělá. Takže obrovské díky Rudovi za to, že opravdu byl nezávislý poroce. Říkal jsem to teď v šatně, tak to zopakuju především a děkuju Jožkovi Bazalovi za to, že mě před skoro taky čtvrtstoletím asi, nebo možná je to díl, to jsem měl ještě v hlasích na konci, přivezl ve svém žigulíku do strážnice, říkal, chlapče, tady budeš cifrovat. Tak jsem si zacifroval a od té doby jsou tady. Takže Jožkovi Bazalovi velký dík za to, že mě přivezl k verbu. Tak já myslím, že už všichni s napětím čekáte, jak to dopadlo, tak já už to nebudu dál zdržovat. Takže porota do pátého místa, letos udělala páté místo Martinu Pelikánovi. Martin Pelikán a velká radost letí do Vukovár. Doufejme, že na babetě diplom nedostane nějakou další ránu. Na čtvrtém místě se letos umístil Marek Salaj. Marek Salaj, nabitý to herní spoduží. Dostáváme se na bedně. Třetí místo si dnes odnese Antonín Žmola. Antonín Žmola. Taky je v očekávání dál své ženě krásný dárek, který je bronzové medaile v ročníku 2022. Druhé místo si vybojoval Karel Vlašic. Tak tedy letos se nám to začíná červená. Dva podružáci v první pětce.
Jiří Kutuš. Vítězem soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku v roce 2022 se právě stává Martin Vašulka. Martin Vašulka je vítězem této soutěže už po druhé. Otvírá tak pomalu vstup do klubu Kanonýru. Dámy a pánové, radost letí do Kyjova. Martine, oni ti to dali, já ti to hned vezmu. Protože to, co bude teď následovat, tak není žádný rozhovor, už nemusíme natahovat do televize. Ale to, že ty si teď jako král roku 2022 můžeš dát ten verbuň ještě jednou. A všichni ostatní ti budou závidět a čučet a snít o tom, jaké to bude. Až někdy příště budou oni těmi vítězit. Dámy a pánové, Martin Vašulka! Dámy a pánové, to je všechno. Takový byl ročník 2022 soutěží Berlížů.
A náš festival nekončí a my věříme, že přijete i na další z našich krásných pořadů. Očím se s vámi také a Vladík Šimeček. Mějte se hezky, nashledanou, ahoj!